Zdar, zdraví tě tým Gym Time. Dneska tady máme takový netradiční recept, budeme dělat proteinové tyčinky. Budeme potřebovat kokosové mléko, potom tady máme syrovátkový protein 80, arašídový máslo, med a ovesní vločky. A výhodou těchto tyčinek je právě, že se nemusí píst, že se normálně dají do ledničky a zmrznou a stuhnou. Takže tak. Budeme potřebovat velkou mísu, ze začátku si do ní vylijeme tohle kokosové mlíko. Dále ke kokosovému mlíku přidáme protein a smícháme to dohromady. Tak protein jsme dávali neochucený, ale můžete si v podstatě dát cokoliv. Asi nejvhodnější je tam zrovna vanilkový nebo kokosový třeba. Tak dále do vytvořené směsi přidáme burákové máslo a ještě přidáme med. Teď vytvořenou směs zamícháme, že doufám, že to nebude trvat 3 hodiny. To budou bicepse. Už mě bolej bicepse. Tak potom, co to zamícháme, tak přidáme vločky a všechno to prohňácáme, aby se to spojilo dohromady. A vzhledem k tomu, že tady nemáme rukavice, tak musíme použít pytlíky. Tak nakonec budeme potřebovat pekáč s pečícím papírem, do kterého vložíme směs. Takhle uválenou směs teda dáme do ledničky. Nejlépe je to teda přes noc nechat, ale vy můžete to tam nechat třeba 4 hodiny a bude to stačit, myslím. Pokud se vám recept líbil, tak určitě vyzkoušejte, jestli nechcete kupovat normální proteinové tyčinky, a já se s váma loučím. Čau.